Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z módu a v dnešním videu se vrátíme k naší nejoblíbenější sérii a to je kradení luxusních aut tady v GTAčku, kde nás dneska čekají opět nový auta, některý totálně nový, některý byly právě přivezený do Los Santos, no a na ty my se dneska společně podíváme. Tak jo, přátelé, já vás vítám, koukám, že v zataženém Los Santos, no tak to nám to dneska krásně začíná, nicméně dneska ty auta nebudeme krást pro nikoho jiného, než sami pro sebe, tím pádem nebudem to zdržovat, jdeme na to, no a přátelé, dneska opět teda máme vlastně v nabídce tři vozidla, které jsou různě rozmístěny po mapě, naším úkolem je samozřejmě k ním dojet, nějakým způsobem to tam vyřídit a vrátit se zpátky do garáže, kde po cestě se samozřejmě pokusíme projet, prohlídnout a tak podobně. Tím pádem jo, přátelé, nebudem to zdržovat a jdeme na prvního adepta, který se nachází v přístavu Los Santos. Tak, my už jsme v přístavu a řeknu vám, přátelé, v tom GTAčku je dneska fakt odporně, až se mi normálně tady ta špinavá práce nechce dělat. Nicméně, ale teda se dělat, musíme se do toho pustit. No a když vidím ten přístav, tak to mě přivádí k partnerovi dnešního videa, kterým se opět stala společnost Wargaming, která by vám skrze mě ráda představila svou hru World of Warships. Ano, přesně tak, World of Warships netřeba sálo dlouze představovat, hra je zdarma pro všechny hráče, kteří chtějí hrát s přáteli nebo v týmech, dostupná na všech konzolích, včetně samozřejmě PC. Třeba to, co mě uchvátilo ze všeho nejvíc, je ale ta realistická grafika a atmosférická hratelnost. Připadám si doslova jako Jack Sparrow. Sám jsem za poslední dva dny vyzkoušel pět různých tříd lodí, od torpédoborců přes křižníky, bitevní lodě, letadlové lodě, ale nejvíc mě asi bavily ty ponorky, přičemž každá třída nabízí odlišný herní zážitek. Pro nový hráče jsem by the way dohodnul balíček v hodnotě 25 eur, jehož obsah nalezete v odkaze v popisku videa, jsou tam nějaký dublony, nějaký ty lodě, což si myslím, že do začátku se bude rozhodně hodit. No a pokud stále váháte, jestli jste ten správný kapitán, tak není nic jednoduššího, než vyzkoušet pár bitev na moři a s přáteli ovládnout světové oceány. Nicméně, já jdu ovládnout to, co jde mně, a to jsou nový luxusní vozidla. A počkej, tady je druhá loď, tady ten tanker vypadá zajímavěji. Koukám, že ten má na sobě několik kontejnerů, které jsou i otevřený. A jo, momentík, už to vidím. Tak momentík, pozor. Já jsem mi skoro zajel do chřánu takzvaně. Každopádně, já nechám teda motorku zaparkovanou tady do kontejneru, samozřejmě, že nenápadně. A pojďme se teda podívat, co tady konkrétně teda všechno máme. Vezmeme si snajperku, abychom to viděli. Tak, máme tady teda vykládku nějakýho special, jo, to je Ferrari, OK, to je takový to nový elektrický Ferrari, kamo, a ne, ani nahu, ani, tak moment, to mi trošku pokazilo plány, tak pojďme tamhle Ferrari trefit, OK, jedna, druhá, třetí a vypadá to, že ready. No tak to jsem neviděl, že tady kolem mají nějaký ochranky, já jsem říkal, že tady jediný auto, který tady jede, tak samozřejmě mě pronásleduje, ale je mi to jasný, každopádně, tady ta teda vykládka vozidla nedopadla úplně dobře, frér byl tady ten ozbrojený, OK, tady to vypadá na jejich šéfa a tady ten týpek s tou baterkou pravděpodobně kontroloval tady ten novej vůz. Nicméně přátelé, ještě předtím, než se sem dostanou ostatní samozřejmě členové toho gengu pravděpodobně, tak já myslím odsud, každopádně, jak sundám tu kapotu? A takhle výborně, tak přátelé, ale jdeme na to, mizíme, už slyším sanitkoného policisty, každopádně, pojďme rychle pryč odsud a mrkejte se, to auto vůbec není pomalý, během chvilky 250, počkej, to nějaký elektrovozidlo nebo hybrid, to bude spíš hybrid tím pádem, že jo? Tak to je top, ty bláho, no OK, hele, každopádně tady mizíme odsud, policie, nic jste neviděl, pane strážníku, nic jste neviděl v klidu, a jo, viděl, já jsem to přesně tušil, no tak nic, přátelé, dáme si teda rovnou honičku s policií, ale myslím si, že tady tomhletom Ferrari bychom jim měli zdrhnout jedna báseň, to by snad neměl být extra velký problém, a během chvilinky jsme se jim asi ztratili pravděpodobně, nebo minimálně na mapě nevidím, jo, což je super. Ale teda my, jak jsem říkal, nepoškodit auto, jedeme teda směr Franklinův dům, ale ty kráso, to zrychlení je enormní. Nevím, kolik má tohle auto koní, to bude třeba 600-700, jo, mrkněte se, fakt jako je to střela. Tady to je podle mě SF90 Stradale, ale nechci kec, hoši, nestřílejte po mně. To jsou blázně, to je nový auto, co děláte? Tak počkej, já tady doleva nevím úplně, jestli chci jet kolem té policejní stanice.
ale doufejme, že v pohodě, ale žádný zač. Kámo, nepoškodil. To víš, že jsem ho poškodil. To jsem přesně tušil, ale tady kolem policejní stanice snad v pohodě. Nazar, jak nic, ty bláho. Tak my se tady dostaneme do tunelu, mám to vymyšlím, že tam nebyte, se mám plán. Auto se pokusím co nejméně poškodit, ale znáte mě a ježišmarja, to vypadá hrozně. Jo, každopádně, pokusím, jak říkám, se co nejméně poškodit, ale hlavně potřebuju zmizet policii. Tak, jsme to na dálnici, hoši, v klidu, dobrý, tak to jsme taky nějak zvládli a jedeme směr Franklinův house, to znamená, tady doprava, policie, oni už pátrá, nikde v okolí nikoho nevidím. Možná bychom to po cestě mohli rychle opravit a můžeme jet směr Franklinova garáž. Jsme tady hoši v klidu, jo, policie hlídky všude, koukám, že tady pátraj v okolí, ale na mě nemají, teď samozřejmě jsem jediný, který má tady to Ferrari ukradený, by the way, v GTAčku, takže super. A moment, jestli dneska neotvírají žádný dveře k ničemu, co se to děje, to GTAčko nějaký rozbitý, tak kam je to auto, že bych ho tady nechal, a tak do štípne, víte jak, že kdo by to dělal, k Franklinovi si nikdo nedovolí. Ho samozřejmě okrást, ty krás. No nic, přátelé, hele, jdeme teda pro druhé vozidlo a to by se podle všeho mělo nacházet. No a kde ono by se mohlo nacházet? Přemýšlím. Podle mě by mělo být někde tady v tom okolí, protože tady někde by mělo docházet k dílu korejský a nebo asijský obecně mafie, jo, a tam by teda mělo docházet nějakému dílu, pravděpodobně gang dílu. No a tam by teda mělo být nějaký další vzácný auto, nebo minimálně drahý, na který my se jdeme podívat. Tak, GPS ke mně vede zde, koukám, že se začalo pršet, to je super, to je fakt paráda. Tak a kde tady konkrétně by mělo docházet nějaké nekalé činnosti, anebo minimálně, k rozdávání special drahých vozidel. Tak, tady popravdě v GTAčku jsem málo kdy byl, takže přesně tady ty uličky neznám. Vůbec netuším, kam jet, nicméně pojedu podle GPSky, ale tam kam se dal checkpoint, někam mě to zavede, anebo zde, jasně, jedu správně. Hele, tamhle zadu někoho vidím, momentík. Tady někoho vidím, tam jsou nějaký lidé, co se tam děje, hele, odsud nevím, jestli to úplně uvidím. A tady vidím nějakýho, to je asi nějaký security, tohle vypadá na Aziat, hele jo, je to Aziat, a tady druhý Aziat, ale kde teda oni mají tu káru? Úplně jako odsud nevidím, nicméně já se pokusím dostat blíž, ale už něco vidím. A já když je připadnu takhle odsud, taky nevím, úplně si to jako dává smysl, že jo, samozřejmě. Tak, klidu, Franklině, pomalu, nespěchej nikam, tak, pohodička. A my se tady skryjeme a přesně zanalyzujeme, jak to tady teda celý chodí a vypadá. Tak, ale jsem tady, dobrý. Tak, tady vypadá to, že máme nějaký asi Bugatti, podle značky bych řekl, že, no podle takového toho, podle té nádrže, tak bych řekl, že to je Bugatti, nicméně. Tady jeden sekuriták, ten kouká někam do řitě a dva teda Aziati, jak já to udělal, jako kdy tam úplně blbost jeho střílet, že jo, protože to mi bouchne to auto. Takže bych to vzal stejně jako předtím, prostě rozstřílíme, jdeme na to. Tak, hopla, tak a myslím si, že úplně v pohodě, kámo. Tak, dobrý, ale jedna hvězdička, s tím dneska jako počítáme. A co pak to je? Jo, tady byl nějaký deal evidentně, jasný. Buď tady dealovali zbraně, nebo nějaký drogy pravděpodobně, to bude v té tašce, to mě super nezajímá. A tady to je teda Bugatti, ale to je nějaký cabrio, co to je za typ, hele, Bugatti? Jo, to mi GTAčku no cash, super, hele. Tak tohle je nějaký Bugatti pravděpodobně cabrio, nevím, nevyznám se v Bugatti upřímně. Ale policie, hele, máme dole policii na silnici a nevíš, že já jsem v tomhle vozidle. Což by bylo fajn, aby tak jako zůstalo i, že jo. Protože bych mohl být jako nenápadný, že jo. Minimálně podle minimapy to tak jako vypadá. Hele, každopádně tady mizíme někam na silnici optimálně. A nebo počkej, hele, kam borci pojedou? Hele, možná když jako budu dělat nenápadnýho. Budu dělat nenápadný, tak mě přejedou. Hoši, pokračujte dál. Ne, viděli, hoši, ne, nestřílej. Tak, lídeček, jo. A to taky není úplně pomalý, to je docela fajn. Až teda jako na ten déšť, ten mě docela jako znervozňuje, protože mám super kábro, no ale tak jako, já jsem se to nevybral, že jo. Nicméně, hele, jdem teda na dálnici, myslím, že tudy na dálnici. Tak, ne, tudy, jo, tudy, hele, tudy a jdeme na to. Jinak tady se to auto se ovládá celkem slušně, jako ono není úplně mokro, tím pádem není úplně potřeba ho jako korigovat, ale jako zatáčí fajnově, neříkám nic, interiér vypadá následovně. Bugatti, co je tady to za typ? Bugatti airbag jenom, to není, to mi nic neřekne. Nevím, přátelé, nevím, napište mi do komentáře, co to je za Bugatti, protože já netuším, jo, nemám ponětí, ale no, vypadá blbě. No nicméně, přátelé, nevadí, počkáme, než se teda ta obloha nějak vyjasní a jdeme se pustit teda do posledního vozidla. Já jsem zvědavej, co to samozřejmě bude.
No nám se rozpršelo, to je paráda, ty bláho, no tak to je dneska nechutný počasí v tom GTAčku. Doufám, že se to každou chvíli vyjasní. Nicméně, jak je to auto poškrábaný, to je hrozný. Nicméně, hele, necháme tady i druhý auto v dnešním videu a pojďme se vrhnout na to poslední. No a na poslední auto v dnešním videu jsme se vydali takhle krásně před západem slunce na vyhlídky GTAčky, jelikož tady většinou bývá nějaký frajer, který machruje na svoji holku a má tady, no jasně, že i dneska, paráda, a má tady naspawnovaný nějaký sportovní luxusní auto, policie, v klidu, jo, hlídkujou, dělají to správně. Tak momentík, já tady nechám tady auto takhle u krajnice a jdeme se teda podívat, co se tady konkrétně děje. Můžu přejít, můžu. A tady teda borec má Nissan GT-R, jako krásný výhled, nic proti tomu, hezký auto, možná i pěkná slečna, nevím. Krásný romantický místo tady, ale frajere, dneska si vybral špatný den, jelikož je co, je sobota, jo, a prostě v sobotu, nedoporučuju se jezdit. Tak, co frajer dělá, počkej, já se tady skryju, co borec dělá, Borka, nevím úplně, jestli, nevypadá úplně uchváceně z něho, ale týpek prostě skanduje, něčemu ji hecuje, no tak, okej, okay. jak my to uděláme, borci mě, nebo evidentně mě jako neviděj, když teda šípnu tady to GTR-ko a odjedu s tím, tak by se asi nemusel úplně nic stát a nebo je prostě kuchnu. Taky varianta. Možná to bych udělal jako první. Přemýšlím, čím já je trefím. Hele, že bych vzal baseballku a ho majznou po té hlavě. Pojďme to zkusit. Tak, pojďme rychle, baseballka. 3, 2, 1, hopla. A dostal dobrou hlavičku a ty dostaneš taky hlavu. Tak, já si myslím, že podle mě úplně v pohodě, že jo, je jako pěkně uklizený docela. Nikdo mě neviděl, pohoda, hvězdičky taky nemáme, takže to dopadlo dobře. A máme tady Nissan GT-R Nismo úprava, no ale pěkná zelená, to se musí nechat. Tohle by mělo být rok 2024, nicméně interiér se zasekl v roce 2010, jo, tak to je jasný, to je klasika. No nic, hele, tak teda jedeme pryč, krásně ty těla jsou schovaný v tom křoví. Za těma lahvičkama, jako kdo jede tady tudy, tak se asi jako úplně nepodívá, asi si jich nevšimne a možná proto nemáme žádný hvězdičku na radosti, což je dobře. A jedeme, to nezatáčí, kámo, to vůbec nezatáčí. Já si myslel, že GTR-ko by mělo, ale policie, klid, hoší, tak. Já si myslel, že by GTR-ko teda mělo se v zatáčkách vyžívat, ale mrkejte, jste tak nedotáčivý, to je hrozný. Ty bláho, tak tam chybí tomu jaká kontrola, asi trakce, nebo naopak, tam je kontrola trakce. A chybí tomu prostě jako nějaký normální jako úpravy, jako když to auto se smíká, jako nějaký drift to hodí, jo, ale to, že by to úplně drželo do zatáček, to se říct teda jako nedá, jo. Takže na rychlý nějaký zatáčení můžete s tím autem zapomenout, ale do driftu vás to hodí, to si myslím, že je fajnový, no, jako dobrý. Já jsem to věděl, ale auto je v pohodě, tak je to dobrý, no tak to je v pohodě. No nic, hele, přátelé, tím pádem, já teda opět než se setmí, tak auto uklidíme, ještě si užijeme pár tady těch zatáček a myslím si, že pro dnešní video tak akorát to ukončit, jelikož jsme si ukázali tři nový krásný vozidla a napište mi schválně do komentáře, který podle vás je nejoblíbenější, který se vám líbilo nejvíc, a nebo naopak, s kterým podle vás bude asi největší sranda, protože za mě to je 100% GTR-ko, jinak jaký auto teda já bych zvolil, asi na nějaký jako daily, kdybych mohl, tak by to bylo asi to Ferrari. Nicméně ale, zajímají mě vaše názory, vaše návrhy, napište mi je do komentáře. Tak, my už jsme doma, jsme tady a jo, ale a nějakým způsobem, jo, už se mi zase objevila garáž. Hele, dneska mi to GTAčko nějak blbne, jo, tím pádem si myslím, že asi jako je na čas to má ukončit. Takže přátelé, dneska jsme teda ukradli Nissan GT-R, Bugatti, nevím, co to je za typ, vypadá to na, já nevím, Chiron, akorát nějak upravený, a samozřejmě Ferrari SF90 Stradale. Dobrý, tak přátelé, díky moc za pozornost. Samozřejmě, kdo budete chtít, tak si zkuste zdarma hru World of Warships. Všechny informace budou v popisku videjka. No a kdo ví, třeba se uvidíme brzo na moři. Tak jo, zatím, starec.